Dobrý den, lidi. Dneska vám řeknu 3 věci, které nenávidím na škole. První věc. Děti vás otravují. Ano. Otravují vás. Třeba vy si čtete. anebo prostě koukáte, ale oni vám řeknou, pojď hrát. Ale furt, pojď hrát. A vy prostě nechcete, a furt, pojď hrát. Pak vás přemluví a stoupá v prdeli. Druhá věc. Ukradnou něco a pak to svádějí na vás. Ano. Já jsem třeba ve 3. třídě ukradl tomu Lukášovi 1 péro. A musel jsem platit 96 korun. A prostě jednou se stalo, že ve 3. třídě zase někdo krát. Sváděli to na mě. A přitom to byl někdo jiný. Pak se to zjistilo, že to byl někdo jiný. A měli jako ty děti štěstí, že se mi za to omluvili. Třetí a poslední věc. Tohle nenávidím ze všech. Děti vás nutí kreslit, co neumíte. Ano, je to pravda. Mě třeba dneska nutili, ať nakreslím třeba velký dům, jo, 5patrový. A hrozný. Neuměl jsem to. Teda uměl jsem jako dům, jo, ale nábytek vevnitř to nejde. To je těžký a chtěli tomu být úplně epický. V prdeli. Jako... Tak. Děkuji, že jste shlédli mé video. A šus bus, autobus.